není tu, išla preč. Neviděli jste, kde je Ksenka? Ksenka, kde je Ksenka? Není tu. Je, tu je. Je, ta ty si se skryla, no. Ještě raz? Ano, tak pozdě, ještě raz. No. Ne, slabo. Slabo, ještě tak, aby hlavičku jsme zakryli. Tak, no není tu, odišla peš. Už tu zola vidno, tu je. No, je, no a zaspěvaj něče, co školky se učíte, nebo zaspěvaj něče. No, kterou věš pesničku? Botka jdem. Ksenika, pojď dáme čokoládku do košička, pojď. Ksenika, pojď dáme čokoládku do košička, pojď. Dobrýš mamičke, pojď. Pojď, dáš si no, čokoládku. Kolko čokoládky? Jednu, dvě? No pojď. No tak pojď. Jednu má, dvě, tři. Pojď tu si dáš do košička, pojď miláčko. Nemáš tam toto, Peťu, či Petku, ale ty, no pojď, no pojď, miláčko. Pojď, dáme do košička, pojď. Pojď, dáme do košička čokoládku, pojď.